Ahoj, děti, podíváme se na stranu 3, cvičení 1, přečteme si zadání. Řekněte a napište, které číslo je na obrázku znázorněno. Prohlížím si obrázek A. Co vidím? Vidím 3 cihličky, na kterých je vždy 10 000. Takže 10 000, 20 000, 30 000. Zapíši 30, tady nechám malinkou mezírku tisíc, to se vždycky nechává, aby se to lépe četlo. Dvě desetitisícové cihličky, napověste mi. 20 tisíc, správně. Tady počet cihliček, pokolika, takže tady máme 50 tisíc. Tak, podíváme se do druhého řádku. Pozor, tady nám přibývají bankovky tisícové. Takže mám tady 20 tisíc a ještě tady mám 3 tisíce. Takže celkem je zde znázorněno 23 tisíc. Tak, jak je to tady? V deseti tisících je tady 30 tisíc v tisících. 2, takže 32 tisíc. Tak, a tohle chvíli počkám, vy to vyřešíte. A už mi říkáte, že zde je znázorněno 15 000. Pro jistotu, jako vždy se podíváme na řešení, máme to správně, no takže jsme se začali zajímat znázorněním čísel a tady to bylo nejvýše do 50 tisíc.